Dobrý den, já zdravím všechny příznivce háčkování. Dneska si opět ukážeme, jak si uháčkovat košíček, ale zase trošičku v jiném stylu a v jiném vzorku. Potřebujeme k tomu překliškové dno, je úplně jedno, kterou velikost zvolíte. Já jsem zvolila kruhové dno. Dále k tomu budete potřebovat háček, ideální je celokovový háček číslo 6. Tento háček je můj oblíbený a k tomu potom potřebujete ještě špagáty, nějakou šňůru 5 mm. Já mám šňůru značky Woody. Jenom na začátek bych chtěla upozornit, že přízy taháme z prostředka, protože budeme tahat a klubíčko nám krásně bude stát na stole, nebude se nám točit pod nohama. Takže píchneme do nějaké dírky. A pardon, celé to dno, ten ukončovací cancour si tady necháme volně, ten teď nebudeme potřebovat a celé to dno obháčkujeme krátkými sloupky nebo takzvanými V-čky. Tak kdo je třeba ještě méně zkušený a z košíčky teprve začíná, tak jenom pro připomenutí, píchnu do dírky, naberu přízy, vytáhnu, naberu přízy a zháčkuji obě očka. A zase do další dírky, naberu přízy, opět naberu přízy a zháčkuji očka. Takže tímto způsobem pokračuji po celém obvodu toho překliškového dna. Dělám takzvaná Včka nebo krátké sloupky, jak chcete. Nikde nezdvojuju, nikde nepřidávám. To znamená, že počet oček rovná se počtu dírek, které máte v tom překliškovém dnu. Nebo dně. Dnu. Tak. První řadu máme ukončenou a druhou řadu začneme tím, že píchneme do prvního Včka. To znamená tam, kde máme ten ukončovací cancour, tudy píchnu háček a vlastně mi ten háček jde přesně pod ten ukončovací cancour. Ano, tak, naberu přízy, vytáhnu. Tentokrát nebudu dělat řetízkové oko, tak jako to vlastně u košíčku na začátku každé řady děláme, ale já jsem píchla vlastně do jednoho Včka, teď píchnu vedle do druhého Včka, udělám jedno pevné oko a teď udělám řetízkové oko. Ano, tak a jedu dál. Nejdu do vedlejšího Včka, ale zase píchnu do toho samého. Takže píchnu do Včka, píchnu do druhého Včka, udělám řetízkové oko. Tak a teď už mám dvě očka na háčku, takže naberu a zháčkuju. Ano, tak a jdu dál. Píchám opět do toho Včka, kde jsem skončila, do stejného. Takže píchnu do něj, potom píchnu do vedlejšího Včka, udělám jedno pevné oko a obě očka zháčkuju. A zase do stejného Včka píchnu, do vedlejšího Včka píchnu, udělám jedno pevné oko a zháčkuju. A opět stejné Včko, vedlejší Včko, pevné oko, pardon, teď mi to vylítlo, pevné oko, naberu přízy a zháčkuju. Takže vidíte, že už nám ten vzoreček je hezky vidět. Tady u toho vzoru je ohromná výhoda, že je úplně jedno, jestli budete mít sudý počet dírek nebo lichý počet dírek, nebo respektive oček v první řadě. Tady nám je to úplně jedno, protože vlastně to očko se skládá vždycky ze dvou po sobě jdoucích Vček, takže i kdybych tady došla na konec, tak vlastně ho napojím hned na to první Včko. Já mám uháčkováno, vidíte, že jsem uháčkovala, když počítám i tu první řadu, která je u dřeva, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 řád. A teď půjdu na devátou řadu a budu košíček pomalinku ukončovat. Tak,
Takže vy jste si ukončili poslední řadu tak, jak jsme se učili na videu, to znamená ukončovacím cancourem. Já jsem si ukončila, cancourek mám tady a teď pojedeme další řadu, to znamená devátou řadu, pojedeme klasická Včka. Takže teď začneme jako každou jinou řadu a nebudu tentokrát už opakovat ten vzor, ale pojedu celou řadu Vček. To znamená, že už nepíchám tady do těch oček, ale píchám pouze do Vček a do dalšího Včka a do dalšího Včka. Takže takto po celém obvodu pojedu Včka až na konec a potom si ukážeme, jak si uděláme dvojitý lem, ale dvojitý lem zase trošičku jiná. Protože já už jsem točila video s dvojitým lemem, ale tohle ukončení bude trošičku jiné. Řekla bych dokonce ještě hezčí. Takže pokud se chcete nechat inspirovat, tak koukejte dál. Tak já věřím, že zvládneme až do konce řady sami. Včka, vidíte, že ten vzor už nepokračuje, ale už se nám zase tvoří sloupečky těch Vček. Řadu mám ukončenou, jo, takže vidíte, že teda máme vzor a poslední řada jsou Včka navazující na ten vzor. Teď si uděláme pevný lem, ale nebo lem z pevných ok, ale nebudeme píchat tady pod ta očka nahoře, ale my si jedeme o řadu níž. To znamená, že tady mám dvě Včka nad sebou, tady je mám a já vždycky budu píchat mezi ty čtyři Včka, která tady vidíte, tak píchnu mezi. Zase mám tady čtyři Včka, zase píchnu mezi. Zase čtyři Včka, zase píchnu mezi, ano. Tak, takže zase píchnu háček asi přibližně v místech, kde mám ukončovací cancour. Nebude to úplně přesně pod cancour tentokrát, ale držím se v blízkosti toho ukončovacího cancouru. Naberu přízi z klubíčka, vytáhnu a jedu mezi čtyři Včka někam do prostřed. Krásně vám tam ten háček zajede, jo, je tam vlastně díra. Zase čtyři Včka přesně do prostřed. Naberu, udělám pevné oko. Tak, zase máme čtyři Včka, píchnu háček do prostřed a udělám pevné oko. Ten háček tam jde opravdu dobře. Neměli byste to dělat silou, pokud vám to tam z nějakého důvodu nejde. Tak to bude asi tím, že pícháte špatně. Takže opravdu ten háček tam jde úplně, úplně bezvadně. Jo. Tak a vidíte, že se mi potom takhle začne tvořit mezi těmi Včky, mezi tou spodní řadou a tou horní řadou první lem. A my potom budeme ještě nad to dělat druhý lem z pevných oček. Tak, takže udělejte si lem z pevných ok a uvidíme se zase na konci řady. Podívám se, kde mám ukončovací cancour, přibližně do toho místa píchnu háček, to znamená do nejbližšího Včka, naberu přízi, vytáhnu, no a už jedu do vedlejšího Včka. Tak a udělám pevné oko a zase do vedlejšího Včka, nejedu do očka, ale do Včka. Takže přímo já budu ten lém dělat do těch Vček. Já vám potom řeknu, i z jakého důvodu ten lem nebudeme dělat tak, jak obvykle. Tak, jak jsme zvyklí dělat lem pod ta řetízková oka. To znamená píchat do těch oček. Tak. Jde o to, aby jsme ty lemy oba dva měli rovně. Se stejnou mezerou. Když bychom to dělali do těch oček, tak ta mezera by byla za prvé větší a za druhé. Košík by se nám víc zužoval. Když to děláme do těch Vček, tak ten košík nemá takovou tendenci se zužovat. Ta mezera mezi těmi Včky je užší a podle mýho názoru i to líp vypadá takhle s tím dvojitým lemem těch pevných ok. Takže samozřejmě vyzkoušejte sami a zhodnotíte si, co se vám líbí víc, jestli klasický lem, nebo jestli
tento nový způsob. Já jinak samozřejmě, když ukončuju a dělám jenom jeden lém, nedělám dva, tak také píchám do těch oček, jo, ale když chci udělat tyhle dva lemy z těch pevných ok, tak volím tu variantu, že nepíchám do očka, ale naopak píchám do Včka. Tak, takže pokračuju v tom lemu z pevných ok až do konce řady a tu řadu vlastně ukončím úplně stejně jako u toho předchozího lemu. Tam se vůbec nic nemění. Akorát jsem se posunula o kousíček výš, jinak vlastně dělám to samé. Předtím jsem teda píchala do mezer, mezi ta Včka, teď píchám do Vček, ale jinak tam vlastně žádná změna není. Tak, takže když se podíváte, vypadá to parádně. Takže pokračujete až do konce řady. Takže takhle nějak vypadá ten košíček a já doufám, že se vám taky povede. Dejte mi vědět.